No, moje švagrová Dragana byla jednou v Dobré jutro Hrvatska. A od té doby může mamince o víkendech tykat. Vidíte? A já bych si tam sebou mohl vzít šikovnou asistentku, co? Výborný nápad. Vy si zachováte důstojnost a když mama zjistí, že budu v televizi, možná mi přestane říkat čufto. Ale základy mít musíte. Pojďte. Tady to někde bylo. Na obalu je vidlička skřížená s falcátem. Tady. Audiokuchařka armády České republiky? Nejrychlejší audiokurs na trhu. Udělá kuchaře z kohokoliv za 2 dny. No, v případě mobilizace za 20 minut. Namluvil generál kuchař Otakar Glad? Uznávaný odborník na rychlá jídla. Pro domácí použití dělte množství surovin 2,5 tisíci. Armádní normy pro začátečníky se počítají pro brigádu. Moment. Co je to za zvuk? Cvrká mi v uchu. Asi z žízně. Ne, to jsou jen moje cikády. Říkala cikády? Ne, cvrká mi v uchu. Mama bez nich neusne. No, teda vy jste dokonalá snacha. Mama z vás musí být nadšená. Kéžby. Tohle jí vylepím do okna. Vždycky jí vadilo, že má výhled na Pražský hrad. A to je písek? Do vany a do bod. Je na to zvyklá. No, mambo. Teď vám utekli. No. Tyjo, brácha. Jsem nevěděl, že jsi takový kuchař. Dík. To je uhlí, tohleto? Hele, tady se radši od cikády. Jsou pořád v krámě? Jsou? Jo, dneska dávají když hvězdy vaří. A bude tam strejda Sagvan. My se můžeme mrknout, do čeho jdeš? Co zvládne? Sagván zvládnu taky. Tyjo. Hele. Kost. A už je tady host dnešního pořadu, když hvězdy vaří, hráč, rebel a sex symbol sezóny 87-88, pan Sagvan Tofi. Všichni stárneme. Vidíš? Říkal jsem ti, že jahoda je červená. A ten salát, já myslela, že je žlutý. Na barevné televizi vypadá jídlo fakt jinak. A docela mu to s tím nožem jde. No, nakrájet cibuli není snadný úkol, zvlášť pokud držíte v druhé ruce doutník. Snad se nám podaří krvácení zastavit. A zatím se podíváme, co dělá kachna. Já tam nejdu. To tady necháte Ozáka takhle řádit? No, chvíli se to dalo snést, připadal jsem si jako na dovolený. Přehluší to jenom věci z Ozákovy sbírky. Nebo Felix Holzman. Cementa. Lovili jsme je celé ráno. Ozák dostal jednu antologii Beatles. To je myš. Je? Jo. No, říkal jsem mu, že nejsou tak chlupatý. To jsem zvědavá, jak to chce Ozák vyřešit. Ozák už to vyřešil. Šel do hospody. Co je s mama? Nasypala jsem jí do čaje Valium. Ale nedělám to ráda. Vždycky se mě potom plete se Slobodanem Miloševičem. Jo, a bál jsem se, že se jí něco stalo. No, ty šaty. Jo, to je tradiční úbor chorvatské ženy. Když mama vidí někoho v normálních šatech, myslí, že je to turista. A turistům nevěří. Ani vám? Předloni jsem si vzala bordel kostýmek a pokusila se mi prodat vyřezávaného oslíka. No, ale letos jste perfektně připravená, ne? Ani náhodou. Slyšela jsem ji, jak volá Zoranovi. Vyčítala mu, že si vzal bleduli. Musím do solárka. Hned. No, Marcelko, počkejte. Co to vaření? Vy jste to včera neviděla? Celý večer jsme lisovali olej. Byl tam Sagvan. Jo, v
tramvaji jsem slyšela, že si tam uříznul ostudu. No, on to spíš považoval za svoji chloubu. Nebojte, Tomáši. Začněte s Gladem a já se připojím. Hm?